Dobrý den všem, vítám vás u dalšího dílu podcastu Automotosvět Adama Eliáše. A v dnešním díle uh, přijal mé pozvání Jirka Kalista. Ahoj. Ahoj. Jirko, tebe každý zná uh, z relí, kde se etabloval poměrně zásadním způsobem a zapsal ses asi částečně do historie uh, některých českých soutěží. Uh, řekni mi ale, jak vůbec tahle cesta začínala, uh, jak ses dostal k té relí, musel jsi nějak k ní dozrát, nebo jak ti to vůbec napadlo, že budeš jezdit relí? Ta cesta je v skutku velmi dlouhá a na rally jsem se dostal, nebo k rally jsem se dostal jako divák, kdy, kdy vlastně parta, která jezdila se dívat na, na závody, tak mě jednou vzala sebou a tam jsem načich. Tam jsi načich. Ale tak u tebe je všeobecně známo, že v těch autech se svrtal chci říct, no, asi pravděpodobně úplně odmala, ale bylo tam něco, že uh, před tou dobou, než tě vzali na ty závody, tak jako věděl, že bys třeba jako někde chtěl závodit v něčem, nebo vůbec zajímal se o to, nebo to bylo vyloženě, řeknu takový, jenom prostě auta, auta, auta. Tak ty auta, auta, auta tam byly daný prostě v podstatě od narození, takže, takže to bylo jasný. Nejdřív to začalo motorkama, všema možnýma samozřejmě, takže dělal jsem mechanika na, na superbajkách, dokonce jsem dělal mechanika na šalomonce Harley jsem, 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 opravoval, protože jsem měl takovou chvilku, kdy Renault Reigns byl pro mě bůh samozřejmě. A tak to šlo dál, až jsem povyrost a vydělal nějakou korunu a mohl jsem jít do toho auta a tam pak byla doba tuningu, že jo, protože já jsem přesně ten ročník, který tímhle tím byl extrémně, extrémně zasažený, takže mimoňský války prostě probíhaly závody na 400 metrů v podzemních garážích a všechny tyhle ty akce. Uh, tam bylo Dost zajímavých aut, že? v tom tunerském období, jak říkáš. Ty jsi, ty jsi se, nebo jezdil si i ty sprinty a takovýhle věci, které tohleto prová, provázely, nebo jak bych to řekl, na všech těch letech tuning Samozřejmě, já jsem tam jel vlastně jenom kvůli těm sprintům, protože to bylo to, co mě zajímalo. A tenkrát uh, jsem šel krásnou uh, cestou, kde mě inspiroval uh, Karol Shelby. Že jo? Takže co nejlehčí auto a co největší motor. A co to bylo? <laughs> Bylo to mm, extrémně odlehčený BMW E30, auto, který dneska se opět vrátilo jakoby do módy, akorát to mělo m 5 motor a šestibodový střikování nitra. <laughs> Jak takováhle věc, prosím tě, jako se vám v těch hlavách zrodila, že, že, to potřebujete, v jaký to bylo době vůbec, ještě mi řekni? No, tak je to 20 let zpátky. Dneska. 20 let zpátky, střikování nitra, jako to jste, asi to bylo takový hodně, řeknu, vývoj výzkum, ne? Asi. No absolutní, samozřejmě, absolutní. My jsme, my jsme to okoukali u kluků, co jezdili dragstery na motorkách, tak ty, ty, měli takový ty malý lahvičky, jak jsme chodili, ptali jsme se, co to je za lahvičku. No tak oni měli takový malý, že jak jsme říkali, tak do auta, tak jsme objednali 25 kilovou lahev a a, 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 už to začalo, že samozřejmě tady v úvalech právě byly tyhle ty kluci, co závodili s těma Drextrama a ty tam měli velkou lahev, z který ty malé bombičky si plnili, že jo? jednou jsme se tam objevili ve dveřích my a měli jsme tu 25 kg lahev v náručí a takový ty prostě klučinové, že jo, přibyli a brýlen, mohli byste nám tady nafouknout? Tak oni chvíli koukali, pak jo, jasně, jak nám to foukli, odložili jsme dva a půl, což bylo dneska asi tak jako 20, že jo? Dali jsme si to do toho auta, respektive on ještě říkal, my jsme se ptali, jak dlouho to asi vydrží a on říká, no kluci, tohle taková láhev, no to nemám tušení, tak myslím, že se tak za měsíc uvidíme, že jo. No my jsme to před tím krámem dali do toho auta, no asi za za půl hodiny jsme byli zpátky, že jo. Už jsme neměli spojku, neměli jsme diferák, neměli jsme gumy, ale potřebovali jsme tu láhev znova naplnit, že jo. No, takže ten tomu ani nemohl uvěřit. Co co to Nitro prostě s takovýmhle motorem z M5, prostě to muselo být jako naprosto šílený, ne? Jako to bylo tom šílený, to bylo šílený, protože v našich geniálních konstruktorských hlavách se samozřejmě nám jako uniklo pár detailů, jako že omezovač toho motoru vlastně probíhá tak, že jednotka v těch maximálních otáčkách vám utne palivo. Jo, ano, ale když tam vedle stříkáte jiný palivo a k tomu ještě nitro, tak to omezovač v podstatě nemá, takže se tomu motoru asi občas zdálo o čertech, no ale potom na těch sprintech to asi mělo docela úspěch, ne? Jo, to mělo ohromný úspěch, protože samozřejmě motor, který v autě nepatřil, větší v obsah plus řikování nitra a když se to nasčítalo, tak jsem startoval v kategorii 5 litrů plus, takže takže úplně normálně šedivá E30 tenkrát prostě jezdila z Lamborghini a Porsche Turbo a podobnýma autama, co tady, co tady byly. Tak to byla asi velká sranda. Kde, kde takovýhle auta skončily třeba? Ještě máš o nich nějakou, jako přežilo to tu dobu šílenou, rychlou? Je to neuvěřitelná náhoda a schoda okolností, ale tři dny zpátky jsem byl na Nordschleife s člověkem, který tam začal povídat u stolu, že má E30 s 5 motorem a já jsem jako se úplně zalknul a říkám, počkej, ale takových aut tady moc nebylo. A, a vyndal fotku teda mýho auta a dokonce v naprosto, v naprosto nezměněný podobě. Do detailu to auto se do dneška zachovalo a existuje. Tak to je super. Takže, takže jsi vzpomněl na, na tu dobu a říkal jsi, ty šel bych to zkusit. Až jsem, až jsem tak jako pos, posmutnil trošku, protože dneska... Mm, je mi 40 let, jsem v tom největším kroutáku válcovaný prostě ze všech stran a, a i ta doba prostě, e, i ta doba je jiná. Tenkrát to bylo takový bezprizorní, tenkrát to bylo jiný, tenkrát prostě e, jsme se sešli v, v garáži a, a koupili se. Koupilo se jídlo pití a prostě se bouchalo, bouchalo do, do ranních hodin, protože jsme jenom, jenom kvůli tomu, aby jsme prostě poznali, jaký to je, prostě jsme prostě, prostě to potřebovali vědět, co to udělá, když tam to nitro do toho nacpem. Uh, on taky byl asi jiný přístup i k té technice, že jo? Byť to z dnešního pohledu tadyhle E30 nebo motor z M5 a všechno tak to vypadá jako, že prostě šílený klenoty, ale, ale tehdy to tak asi úplně nebylo, ne? Že, že nechci říkat, že se toho válili plní stodoly, že jo? Nebylo, ale bylo to asi trošku dostupnější, že jo? Ten, tak, tenkrát to byl naprostý punk, že jo? Kdy, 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 prostě já jsem jezdil v zimě 325 iX, jo, ve čtyřkolce. E30 dneska vzácný auto a já jsem měl v podstatě na každou zimu jiný, že jo? protože na, na, jaře už to sotva bylo schopný se posunout z bodu A do bodu B. Jsi přes zimu vyjel káru k smrti. Jistě, a na každou zimu se vždycky kupovala kára. Ty, ty, ty letní jakoby se chvíli udržely, ale zimu to nepřežilo. <laughs> Když pominu nebo přejdu toto tunelský období, nevím, kam to úplně <laughs> zasadit časově. Uh máš za sebou taky zářez z driftu, že jo? No, tak ty drifty to bylo těsně, by těsně potom určitě, to je, jako, je to jeden z mých takových nejvzácnějších pohárů, věc, který si nejvíc, nejvíc vážím, kdy schodou, trošku schodou okolností a drobnou chybou soupeře, který byl jednoznačně lepší než já, tak jsem vlastně historicky první vítěz v závodu v driftu u nás. To už byl tehdy takový drift, jak ho vidíme dneska, šílený uh, e, rejdy u a brutálně upravený auta, nebo to bylo v těch začátcích trošku jiný? To bylo v začátcích naprosto jiný. To prostě bylo auto, který je schopný ten drift jako udělat. Ve to byly auta, v podstatě bez úprav. Já jsem to tenkrát vyhrál s originální M3 E30 s motorem, který měl 195 koní. S kterou jste přijeli po ose předpokládám. Samozřejmě, to se jezdilo po ose, to i ty rallyové začátky jsou po ose. Uh, trošku asi navážu na ten začátek, když jsem se ptal, jestli si do té musel dorůst. A ono to asi tak vypadá, že to tak asi i bylo, že jo? No to tak, to tak, to tak bylo dokonce, dokonce moje, Moje reliová M3 E30, která do dneška není hotová, rozebral jsem ji asi v těch 20 letech zhruba, myslím, že mi bylo nějakých 22, tak to chudák to auto nese vlastně veškerý stopy toho mýho vývoje, takže na reliovém autě najdete pochromovaný držáky, kapoty a takové věci. <laughs> Když se začneme s tou relií, tam svítí to auto, s kterým ty, který tady už jednou, už jednou, jmenoval, že? a to je to x a 325. Je to to auto, s kterým si začínal, nebo, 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 to vím ano, špatně. to je to auto, s kterým jsem začínal a, a dneška to považuji za, jako za zázrak, jo? protože to je v podstatě neředitelná věc a jako závodit se s tím rozhodně nedá a, ale tenkrát jsme, tenkrát jsme byli Tenkrát jsme byli přesvědčeni o tom, že to je samozřejmě nejlepší auto na světě, protože jsme se ráno budili a před očima byla modrobílá vrtule, prostě jsme měli BMW, dělal celý náš život, kamarádili BMW, veškerý čas volný se motal kolem BMW, takže jsme věřili, že to je to nejlepší a, a aut, auta jako Subaru a Mitsubishi, z nich jsme si dělali srandu a, a vždycky na, na tom rally mm, jsme vlastně jeli o to, kolik za sebou necháme modráků takzvaných, jako... No a jak potom přišel ten zlom, že jsi vlastně do toho Mitsubishi a později teda do Subaru, do Subaru sednul? No to bylo tak, sebou že... sebou chtěl nechávat modráky a... To bylo tak, že dřív nebo později, já vím přesně, který to byl moment. To jsem takhle jednou jel relí Královice, Startovalo se v pátek, startovalo se v noci a většina, většina těch RZ byla na šotolině. A já jsem, já jsem, vlastně chvíli před tím závodem běhnul na benzínku a koupil jsem tam všechny světla, které tam měli. <laughs> a na, to, na ten nádherný chromový nárazník, který se dneska platí zlatem, tak jsem ho prostě provrtal a navařil jsem na to takovou hrazdu a na tu jsem si dal tyhle ty světla plus tam byly chrom, chromácký světla, originál to auto svítilo úplně úplně božsky a skončilo to tak, že já jsem vlastně ten, ty páteční erzety s tím autem vyhrál, což znamená, že v noci bylo přeskupení a druhý den všichni vlastně byli za náma No, všichni ty, to už byly Subaru, už byly Mitsubishi, dokonce jedna korola VRC a tyhle auta prostě jeli za náma, za tou E30, m, která už byla značně, značně vyžila a unavená a přišel ten den a, a já jsem jel opravdu, opravdu m, jsem do toho dal úplně všechno, úplně všechno, co co ve mně bylo, jak kdybych jel o život a myslím, že i to auto a m, ty auta šly přes nás, prostě šly, prostě ne, ne, nešlo to. Už to prostě víc opravdu nešlo. Takže jsi věděl v ten okamžik, že do toho potřebuješ. A pak jsem, pak jsem prostě k němu přišel, k tomu autu a, a tam se vlastně upadli jsme v zapomnění, jako, jako, potom mnohokrát se mi to stalo, že vlastně bylo lepší jako nevědět, bylo lepší kalistu zakopat pod koberec. Vlastně se o tom ani nebavi, nebudeme radši bavit, že jo? Protože to ega ostatních závodníků dost sráželo. No a vím, že jsem dlouho čekal na vyhlášení těch výsledků, tenkrát to nebylo jako dneska, že se pojádáte do mobilu. To se prostě dlouho čekalo, pak jsem zjistil, že jsem byl někde, nevím, šestý asi sedmý něco, prostě, prostě rychleji to nešlo a už byla zima, byla tma a já jsem se vracel k tomu autu, servis už vlastně všichni měli pryč a to auto tam stálo skoro samotný pod světlem té lampy a, a věděl jsem, že to je prostě naposled. Pak už, když kouknu na tu fotku, co tady vysí za náma, tak jsi provázený uh, s těma Mitsubishi uh, a potom dál uh, z Legacy, který je možná asi ještě legendárnější. Co je v tvých očích víc, nebo na co vzpomínáš víc? Je to ten Rudolf, a nebo je to to LEGO? Ono to začalo tím Mitsubishi, kdy, kdy, to auto my jsme neznali, neznali jsme předpisy, neznali jsme prostě nic, jenom jsme chtěli vědět, že, že prostě pojedeme rally, takže, takže přišli, otevřeli se trošku obzory a, a přijelo, přijelo to Mitsubishi, ta Evo 6, což je, což do, dneška, do úplně nesmysl, že, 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 z té fabriky prostě vyjelo něco takového, že se to normálně prodávalo a člověk si to mohl koupit, prostě, aby auto mělo vzadu dvouplošný křídlo prostě a, a, a takový motor a vůbec to je prostě to je zabiják, že jo, to auto. Nám to samozřejmě nestačilo, takže první, co jsme udělali na závodní autě, že jsme mu dali obrovský turbo a, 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 vyrazili jsme na, na rally. No trošku jsme utek uh, z té otázky, protože já si asi dokážu představit, že to pro tebe není úplně jednoduchá odpověď, ale tak co v tobě nechává, jakoby, na, tak co, jsem, na co vzpomínáš? Tak já jsem neutek, jo, to prostě jenom to, to Mitsubishi bylo to první, to bylo vlastně, tam jsme, to, tam jsme začali poznávat svět, začali jsme poznávat rally, poznávat tu rychlost a, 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 tyhle, ty, a tyhle ty záležitosti, než se ten závodák vlastně než se ten závodák postavil, tak jsme strašně chtěli závodit, takže naše první rally v Mitsubishi bylo s autem, který se kupovalo jako tréninkový, jako cvička k závodáku, takže to vypadalo tak, že jsem zavolal zákazníkovi, který měl auto Evo 6 u mě na dílně s, s, s rámem šroubovaným a poprosil jsem ho, jestli bych si mohl půjčit z rám. Takže já jsem si vlastně půjčil jeho rám, našrouboval se do tréninkového auta rám a, a já jsem poprvé v životě jel rally z Mitsubishi s, s řízením na druhé straně, no, se šroubovaným rámem vevnitř prostě na nějakém tuningovém podvozku a bylo to skutečně zajímavé, protože já jsem nikdy neřídil auto na, s volantem napravo, takže já jsem se během toho rally učil řídit s volantem napravo, a tím jsem postupně zrychloval a prokousával jsem se tím pořadím dopředu a dopředu. Hmm. Takže ta vzpomínka na to, že to prostě bylo to auto první takovýhle, ražení, je prostě strašně silná, zvlášť asi na to, co všechno jste s ním museli absolvovat. To byla strašně silná vzpomínka, protože, protože tam člověk začal, začal poznávat ten svět závodů, začal, začal platit ty, ty, ty daně vlastně, jo, kdy platíte za všechno, ta zkušenost je, je, je prostě nepřenosná a nezaplatitelná, to znamená, že prostě taková obrovská míra toho zklamání, která probíhala, že, že zaplatíte za motor nehorázný peníze a v tom rally prostě jedete ten životní závod a, a on vám prostě schoří, schoří, ten motor, prostě vám schořej písty, postavíte ten motor znova a oni vám na jaře schořej, znova ty písty, prostě to je, takže to jsou, to jsou, to jsou, to jsou neuvěřitelně emoční zážitky, kdy prostě první rally, kterou jsme vyhráli, s tou Evo 6, tak kdybyste se v té historii hrabali, tak zjistíte, že na oknech bylo napsáno nikdy nedojel a brzy skončil. Že? Je to tak. Já zajímá mě jedna věc, možná nevím, jestli tu otázku dokážu nějak formulovat, ale nastal takový nějaký okamžik, kdy jsi říkal, jsem rychlej, funguje nám auto, ale chci víc, chci se někam posunout, Něco se naučit, nebo něco takového. Víš, jestli mi rozumíš, že se tomhle to něco v tom závodním autě nastalo, jestli říkal, co já bych teď vymyslel, co by mě mohlo posunout, abych byl fakt jako dobrý. No, problém, problém byl v tom, že já jsem hrozně dlouho, hrozně dlouho šel po té technice. Jo? Já jsem prostě byl přesvědčený o tom, Uh, že mě zrychlí ta technika. Takže já jsem, já jsem se hodně soustředil na to auto a snažil jsem se ho posunout technicky dál a dál. Kdy vlastně to končilo tenkrát, tenkrát ten volný pohár, který se jel, tak končil s přímou bitvou s, s Martinem Šiklem, kdy naše, aut, kdy naše auta měly někde jako 420 až 450 koní. no, Takže uh, pak samozřejmě se stalo, že. Že přišla rána obrovská, obrovská a člověku dojde, že to asi není úplně ta správná cesta. No a potom jsi teda si říkal, že začneš nebo že chceš řešit i nějak třeba jako sebe, jako po té stránce? To, nebo? Ono to přichází postupně, jo, ale já jsem pořád ještě neřešil sebe. Já jsem vlastně začal řešit to auto, a tady se dostáváme k tomu legacy, na který jsi se ptal. Jo. Já jsem pochopil, že e, cesta v podstatě nefunkčního m, auta, který je na úrovni prostě něco mezi skupinou A, B a A a sérií, tak tahle cesta je velmi nebezpečná a prostě není správná. A já jsem. Já jsem Uh, strašně chtěl jít do toho, do toho českého mistráku. Já jsem hm, chtěl udělat ten stupínek dál, protože jsem si pamatoval, jaký to je. Strávil jsem hodiny u té pásky prostě na té druhé straně a já jsem chtěl na tu stranu od té silnice. Prostě. Chtěl jsem vědět, jaký to je, jaký to je Krumlov. A tohle to tě dovedlo k té myšlence, jako to říkáš, to postavit to správný auto, tak jak, proč Legacy? No, to je strašně jednoduchý, protože jsem chtěl vyhrávat. A člověk by měl znát nějaké své možnosti. Já jsem věděl, že nemám na moderní auto a věděl jsem, že nejsem zas tak dobrý řidič. Myslel jsem si hodně dlouho, myslím si to asi stále, že jsem lepší mechanik než řidič. To znamená, že když si připravím správně historický auto, jo, tak s ním můžu být dost rychleji. A, a když se pověnuju prostě předpisům a, a řádům a, a, a tak a, a podívám se, úplně půjdu jednoduchou matematikou a podívám se teda, jo, co v tom daném roce, což bylo tenkrát do 90. roku, co tenkrát závodil co, co já budu vymýšlet. Byli tady jiní lidi, kteří by vymýšleli, jo, tak to bylo úplně jednoduché. Prostě jste si vytáhli VHS a projížděli jste kazety a hledali jste, a hledali jste, co v tom 90. roce vlastně bylo nejrychlejší. Ty to hezky tak jako zaobaluješ, já to z tebe jako dostanu. Jo? tady se jel tak ten už nám to tady říká posledních 15 minut, že, že vlastně řidič je dobrý a, a, nepotřebuje nic z řešit. Ale, ale, nepomáhá náhodou trošku taky to, že jsi dobrý mechanik, kterým se cítíš bejt a znáš to auto po té technické stránce, víš, co jak funguje, pracuje v tom autě, e, není to plus pro toho řidiče? Na zacházení s tím autem, na to, jak s ním jet? Je to obrovský plus a zároveň je to mínus. Ty pohledy jsou tady dva. Jo, může být rychlej řidič, mechanik, Jo, řidič, který prostě svoje auto zná velmi dobře, umí si ho nastavit, umí říct mechanikům, co potřebuje. Jo, takovejhle řidič, e, který to auto do šroubku zná, sám ho šroubuje, rozumí mu, takový řidič může být díky tomu rychle, díky tomu může donastavit auto, může hodně zrychlit. Zároveň ho to ale svazuje. Jo? neudělá věci, neudělá věci, který udělá e, mladý kluk, který o tom ví totální šišky, že jo. jo? Prostě jsou situace na té silnici, kdy víte, co se tam děje, nemůžete tomu autu takovým způsobem ubližovat. Jo. A proti vám může stát mladý talentovaný jezdec, který ví o tom autě prostě úplný prd a tím pádem může tu techniku zatěžovat mnohem víc a může, může se tím pádem hodně zrychlit samozřejmě s rizikem toho, že ta technika Někdy to, to někdy nevydrží, ale ten čas tam prostě jednoznačně bude. Jak jsem se ptal na to zlepšování po té jezdecké stránce, jo, tak my jsme tady hned v prvním dílu měli pana Křečka a tvoje jméno tam samozřejmě padlo i, i v této diskuzi s tímhletím obrovským jménem. A, a proto jsem k tomu tak nějak jako směřoval, jestli, jestli tohle to se dá, e, nějaký ten tvůj vztah s ním a, a spolupráce, neumím si představit, jako v čem samozřejmě spočívala, i když asi jako tuším, že jo, nějak jezdecký rady a tak podobně, ale není to ten moment o tom posouvání e, v těch jezdeckých schopnostech? V případě vládí křička si myslím, že šlo o víc, než předání nějakých informací. Ten, ten, člověk jako byl pro mě, byl pro mě, je pro mě stále obrovským vzorem a když jsem potom, když jsem potom jel, ty závody, tak jsem vždycky před závodem telefonoval a on vlastně mi tam už nemohl dát nějakou radu do závodu. A stejně jsem mu po každý zatelefonoval. A jenom to, že jsem v tom telefonu slyšel ten hlas, jenom ten jeho obrovský charismatický a klidný hlas, tak mi dodával, dodával, nějakou, nějaký pocit jistoty do, do toho závodu a Snažil jsem, se, snažil jsem, se, až na pár výjimek, jsem se snažil každou zatáčku jet tak, jako by tam ten Láďa stál u té tratě. A nechtěl jsem ho zklamat, protože mi hrozně moc pomohl a vždycky jsem, vždycky jsem jako jel s tím, co by na to řekl Láďa. Takže to byla taková uh jak to říct, ne, mentální příprava, nebo dneska se tomu taky nějak určitě říká, jakože, nebo kouč, jakože ve smyslu, že tě to uklidňovalo, nebo připravovalo po té, byl jsi takový odolnější v tom autě, asi klidnější, nebo, nebo jak to popsat? Je tam, v tom nějaký, tam vyšší, tam v tom nějaký vyšší, vyšší princip, jo, kdy jsem prostě cítil, jako by tam ten Láďa v některých situacích se mnou byl a ty situace, byli především na ten nejvyšší rychlostní stupeň, kdy prostě to jsou konkrétní situace, o kterých bych mohl mluvit, protože se takovýhle akce nezapomínají, jo, kdy všechny, všechny buňky v těle, vešky, všechno vám říká, že teď musíte dát tu nohu z toho plynu, jinak se prostě zabijete. To je prostě ta chvíle, kdy všechno v těle vám řekne, dej tu nohu z plynu, jinak prostě zemřeš. A něco jiného v tu chvíli vám řekne, to je ten čas, tady je ta chvíle, kdy se dělej ty závodníci na ty opravdový. A tam ten Láďa se mnou prostě byl, v tu chvíli mi tou hlavou, v tu chvíli jsem pocity potlačil a v tu chvíli mi hlavou prošlo vlastně, proč bych měl dávat tu nohu z toho plynu. Je to moje auto, to nejlepší auto, který tady startuje, protože mu prostě věřím, protože jsem si ho připravil sám, že každý ten šroubek je utažený. Jsou tam správný kola, správný gumy, správně vořátý gumy a tudíž není žádný důvod, proč bych ten plyn měl ubírat. Je to jenom pocit strachu a oči, který vám žou, protože ta silnice se v té rychlosti zužuje, všechno se to zdá blíž prostě a člověk dostává ten strach, který vás jako omezuje. Takže stačí dát vlastně uvědomit si fakta a tyhle ty pocity dát stranou. A pak vlastně e, tu nohu z toho nedáte a ten čas už tam leží, v, poli, jak kdyby tam byly praporky zapíchnutý a vy jenom prostě jedete a s úsměvem na si sbíráte ten čas na ten pátý či šestý rychlostní stupeň, v případě ládí křička sedmý. E, a tak to prostě je. Je to, takhle, že to říkáš, tak mám musí kůži trošku, ale asi to je, možná to i koresponduje hodně s tím, že si s tím mláďou musíte být trošku nějak asi jako podobný, že? protože ten jeho přístup k tomu závodní takhle, co jsme si tady povídali, uh, přesně v těchto místech on ty, on ty vteřiny, desetiny sbíral, že to jsem, to jsem určitě, to jsem samozřejmě věděl, nicméně Láďa byl obrovský profesionál a nedá se to samozřejmě srovnávat v žádném případě, jo. A já jsem v určitých, určitých situacích nebyl, nebyl svazován, jo, to znamená, že někde, když třeba ten, ten divák byl, tak jsem i za tu ruční brzdu vzal, abych abych je trošku potěšil, protože tam ty lidi pro to přišli a v mém případě nebyl žádný sponzor, který, který, mu by záležel na tom, jestli jsem druhý nebo dvacátý. Když si nezávodil nebo v těch pauzách, když to tak řeknu, i v té sezóně, kdy si závodil, tak tady svítí třeba fotka s Audi R8 LMS. Uh, tak si zpřičichnul i k okruhům. A ve finále nejenom asi po technické stránce, že jo? Uh, Co, co tohle to ti přineslo, nebo co tě na tomhle tom světě láká? No to je v podstatě, teďka jsme přeskočili hodně času, kdy se dostáváme do té do poslední fáze, v který, v který jsem teďka, kdy víc než na tom autě se snažím pracovat na sobě pochopil jsem, že to není jenom o tom neposrat se v lese, jo ale je taky potřeba mít nějakou techniku a prostě umět řídit, naučit se naučit se řídit a ona to vlastně není taková sranda, jak jsem, jak jsem, si vždycky myslel. A tak, jak to v mém životě bohužel chodí, tak, tak vlastně dělám všechno v než by mělo být. Což znamená, že jsem přesto, to s velkým silným čtyřkolovým autem, jsem šel na slabší auto, stále čtyřkolový. Následně jsem se dostal na okruh s dvoukolovým autem. A v současné době uh, jsem se dostal až jako k motokáram, který mě, který mě ohromně baví a vlastně já teďka v tuhletu chvíli teprve poznávám ten, ten začátek. Teď, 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 se chytám. To je jedno z témat, který jsem, který jsem tady měl, uh, taky napsaný. Uh, jsem co rád, že se k němu dostal. Nevím, jestli to vůbec jako všechno uh, tady stihnem, ale to přece vůbec nevadí. <laughs> uh, já mě teď už jako fascinovalo na tom, že jo, když si přičuchnu k těm motokáram, tak asi hlavně to bylo kuliceři Kristýně, že jo, předpokládám. Tam to asi začalo. Nebo kde byl ten první impuls teď, že jako přijdeš zpátky a, a vyndáš tadyhle, nevím, ze stodly někde nějakou starou káru, na který se předtím párkrát svéz a, a, že prostě teď káry, káry, káry. Uh, to ale právě všechno do sebe zapadá. To všechno, to všechno souvisí se vším. To souvisí s tím, že jsem se dostal na okruh uh, s poršákem, jo a což je teda mimo jiné famozní auto a měl jsem tude tu možnost se svíst a dlouho mi trvalo, než já jsem neměl ty stromy, já jsem tam prostě, bylo to na mě hrozně široký a já jsem se tam, dělal jsem tam potulku po protože jsem prostě vůbec nevěděl, co tady vlastně mám dělat a co se tady po mně chce v tuto tu chvíli. A v tom Poršáku jsem se zorientoval, trošku jsem se tam našel a, a začalo, mi to, začalo mi to bavit a začalo mi to jít a začínal jsem z toho dostávat jako dobrý pocit. Tak dobrý, že jsem dokonce dokázal sednout jako za simulátor, čehož jsem extrémní odpůrce celý život. Nějaký simulátor prostě vám nemůže nahradit to auto a ty, ty pocity v tom autě a podobně. Jo, je to něco jiného, není to realita. A ona už to není taková pravda. Dneska ty simulátory jsou prostě dokonalý, jo? A může vás, to, může vás to hodně přiblížit, může vám to hodně pomoct. Jo? Takže, takže hm, jsem vlastně z toho okruhu, z toho Porsche, zkusil, zkusil, ten simulátor a pořád tam bylo spoustu otázek, pořád tam bylo prostě spousta věcí. Najednou jsem to začal vidět, najednou jsem začal vědět, co se po mně chce a, a jako by se mlha prostě rozplynula. A chtěl jsem to prostě pořád zkusit. Chtěl jsem, chtěl jsem se tam dostat, ale e, do Porsche se dostat není jednoduchý a ten simulátor je prostě pořád jenom simulátor. A v tu chvíli tu chvíli nejblíž, nejblíž pořád, pořád je prostě ta kára, nejlepší možnost dostat se prostě na okruh a začít se pohybovat v čase pro normálního smrtelníka vlastně jako zanedbatelným, že jo, člověk jako vteřinu nebere, nebere jako čas, že jo, a vteřina na motokáře je jako hodina je v normálním parník. životě, že jo, to je prostě neuvěřitelný, jak ta, jak ta malá věc funguje a neodpouští absolutně nic, jo. A samozřejmě to souvisí, souvisí s mojí dcerou, kdy eh, bohužel jsem mi do toho posadil příliš brzo a ve čtyřech letech dostala v Radotíně nekompromisní ránu ze zadu od, od, od nějakého dobráka, takovou, že si nabourala do pneumatik a dala si v obličej vo volant. Jo? Takže samozřejmě moje chyba motokárové tatíne klasické, už jsou ti čtyři roky děle že jo? Přesně. No, nesmysl takže bohužel tam na čtyři roky jsem jí, jsem jí, vyřadil tím z provozu a, a teďka sama, když jsme, když jsme se jeli podívat do Chebu, jak, jak, jak jezdí na motokárách, tak sama přišla s tím, že, že by to chtěla zase zkusit. Uh, má tam i poměrně asi docela dobrý prostředí, jo? protože uh, dorostla taková ta generace těchto těch různých sypačů, když to takhle řeknu, a v tom depu se vás pohybuje hodně, s kterýma se i znáš, no, z těch tam všichni, jiných tratíš. No, jasně, tak jsou tam samozřejmě všichni. A jede to mezi váma, samozřejmě mezi motokárovýma tatínkama tam, nebo, nebo, nebo je to uh, klidnější uh, a a vyloženě jsou tam ty lidi jako pro zábavu. Protože to, to, tam, kde závodějí malí děti, závodějí tatínci a většinou to bývá, většinou to bývá hodně složitý. Že? Já, jsem, já jsem toho zatím jako velký odpůrce. Jo? Já opravdu mám to jako vzácný den, vzácný víkendy se svým dítětem můžu prostě trávit ten čas a děláme něco, co nás oba baví. Jo? A moc se nechci pouštět do, do takových do takového nějakého handrkování a řešení, že von tohle a tamte a tamhle to a podobně. Je to taky daný tím, že, že v podstatě začínáme. Jo, já potom chápu, že asi to bude tvrdší, když pak ty, ty mm, tátové s těma synama do toho jdou a, a utrácejí hodně, hodně peněz a fakt se tomu věnují a jdou pod nějakým tom, tom výsledku ale to zatím není náš případ. My to zatím opravdu máme v kategorii, v kategorii zábavy a učení se. Učím, učí se ona, učím se já, jo, učíme se prostě, učíme se oba. Dá se to chápat stejně tak, že jako každý sport v nějakém takovém dětském věku, pokud funguje jako nějaké otevírání dveří do nějakého světa, oťukávání toho malého človíčka, to je asi to, co to, co v tom vidíš, ne, nebo... Je, proto, to, že... je, to, je to pro mě strašně důležitý, je to podle mě důležitý pro ní především, jo, dneska vnímám mm, to kolem Uh, spousta, spousta rodičů je v neuvěřitelném smyku a na ty děti prostě nemá, nemá, moc čas. Ani to mnohdy není třeba jejich vůbec jejich vina, jo? Ale, ale, to je, tu máš mobil, tu máš tablet a, a najednou těm dětem prostě ten, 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 ten dětský svět uh, protejká mezi prsty a, a dřív než prostě řekneš borůvkový koláč, tak je dítěti 16 a má se mm. jako rozhodovat o svém životě a co jako bude dělat. A oni nemají jako absolutně, absolutně ánung o tom, co se tady jako děje. Jo. A u svý, uh, u svý Kristýnky jsem vnímal, že bavíme se teda o devíti, teďka desítiletý holčičce. Jo, ale začínali jsme někdy v těch devíti letech, kdy, uh, kdy jsem začal vnímat, že je právě na takovým tom rozcestí, že občas se mi přišlo, že um, jakoby vybočovala trošku, trošku špatně a já říkám, tak holka, asi je prostě čas, tak jsem ji čap za flígra, vzal jsem ji k sobě. Čas zaměstnat. A trošku jsem ji zaměstnal, vzal jsem ji, obzor, vzal jsem ji mezi velký kluky a naučil jsem mi, že o něco jde, naučil jsem mi vnímat ten čas, připravit káru, připravit sebe, věci prostě a, a, dokázala mi Dokázala mi, že o to stojí, dokázala závodit prostě v neuvěřitelném vedru, kdy v té kombinéze proti skluzový by člověk chcípnul, zrovna tak dokázala jet na vodě, prostě v děravý pláštince, kdy byla absolutně důrch mokrá a zmrzla, ale stálo jí to za to, takže si myslím, že mm, začíná, začíná trošku chápat. Než se postupně Přiblížíme k číslu 42. Tady už na konci. <laughs> tak, uh, já si trošku ještě zkusím jednu, jeden takový oslý můstek, uh, možná na to, co tobě dal ten Láďa Křeček. Uh, vím od tobe, protože jsme spolu kolikrát řešili prostě nějaký mladý kluky a tak dále. Máš v sobě furt takovýho něco, jak uh, někoho přivízt k nějakému sportu, někam ho pomoct, nakopnout. Uh, u koho si takovouhle roli uh, sehrál. Uh, máš pocit, že máš někomu něco, co předat, nebo že vím, že tě to baví tohle určitě? Jo, asi jo. Asi mě to baví. Přemýšlel jsem nad tím sám, nad sebou a asi mě to baví. A byly i případy, kdy, kdy jsem něco takového udělal uh, s vědomím toho, člověk musí musí si v té hlavě srovnat to, že za to nic nechce. Nic za to nechce, nic za to neočekává. Jinak dojde prostě zákonitě ke zklamání. Jo, takže mm, čistě udělal jsem x věcí čistě z lásky k tomu sportu a pomohl jsem někomu nezjištně jenom proto, protože mm, mě to dopřáno nebylo, tak jsem mm, chtěl jako změnit osud prostě, jo, ne, ne to brát, tak e, mě taky nikdo nepomohl. Ne. Prostě e, to převrátit. Převrátit to a naopak, když mě nebylo přáno, já zkusím dopřát. Takže vždycky, vždycky kdo cokoliv potřeboval pomoc, poradit, jsem přesvědčený o tom, že jsem nikoho neodmít. Poslouchajte lidi. Ne. E, potom se možná dostanu teda jinak k tomu. Je ta zkušenost, kterou, protože vidím to, když jsme dělali tadyhle, nevím, Rally Talent s Vaškem Pechem, vy všichni takový ty velký kluci mluvíte stejně, jo? Utratili jste spoustu peněz, spoustu nervů, času, abyste k něčemu došli. Je tahle zkušenost opravdu přenosná? Je absolutně nepřenosná. Je to, souvisí to s číslem 42, je to tak, že tady na tom světě plyne čas. A ten čas tady musí být. A ten čas musí plynout, aby se některé věci v tom čase promítly. E, jde to možná trošičku zkrátit, trošičku zrychlit, ale tak jako tak ten člověk e, musí tím časem projít a musí, musí nějakým způsobem způsobem dospět. Jo. To znamená, že um, já vím, že přijde... Že přijde čas, kdy někomu z těch lidí, kterým jsem se snažil pomoct a snažil jsem se poradit, tak přijde čas, kdy si na mě vzpomene. A kdy ta moje rada uh, mu přinese, přinese nějaký úspěch a třeba v duchu nebo třeba i osobně mi za to poděkuje. Věřím tomu. Ale stejně to přijde prostě až, až uh, s tím, co ten člověk, to, co říkáš, i že čemu se má vyvarovat, tak si stejně sám musí asi zažít, že jo, protože zatím, já jsem nad tím přemýšlel jako dlouho i o, ve svém nějakým jako profesním o, životě mimo motorsport, ale, ale tam to platí úplně stejně. Ale no, je to, je to jako, je to skutečně strašně zvláštní, protože e, protože já jsem vlastně, já jsem nikdy za to nic nechtěl, jo, a jediný, a vždycky jsem to řekl na rovinu, vždycky to říkám na rovinu, jsem takovej, vysypu to hned, jo, a říkám, já za to budu chtít jedinou věc. když ti něco budu říkat, potřebuju, aby si ty dělal to, co ti říkám. To je jediný, co, za to, to je jediný, co, já, za to, co já za to chci. A bohužel ani, ani tohleto se většinou jako nedělo. No. Jako, já jsem hrozně rád, že jsem přišel a moc děkuju za rozhovor. Bylo to, bylo to moc příjemný. A vy všichni, který hledáte, co to je 42, který jsme tady několikrát zmiňovali, tak si musíte přečíst Stopařova průvodce po galaxii, protože až, až pak vám to docvakne. <laughs> Takže díky.